Zdravím vás u nového dílu Slavonických zpráv. Na konci října se zase vrací přísná opatření, aby se zabránilo šíření koronaviru. Opět se zavádí nošení roušek, školy jsou zavřené a kulturní akce jsou zrušené. Ve Slavonicích zatím zůstává otevřená mateřská škola a stále jsou také otevřené hranice, takže vydat se na procházku nebo zajet nakoupit do Rakouska můžeme. Nyní se ale vraťme na začátek října a připomeňme si krajské volby. Ve Slavonicích k volbám přišlo 679 občanů, což je 35% oprávněných voličů. Volilo se do zastupitelstev krajů a nejvíce hlasů, 149, získalo hnutí ANO. 102 občanů volilo KSČM a třetí ODS získala 93 hlasů. V tabulce jsou uvedeny výsledky ostatních stran a hnutí. Porovnali jsme výsledky voleb z roku 2016 a výrazně si to v letošních krajských volbách pohoršili KSČM i ČSSD a naopak velké zlepšení zaznamenalo hnutí ANO. ODS si polepšila o 3% a Piráti připsali nárůst 9%. A ještě jedno číslo na závěr. 1279 voličů letos zůstalo doma. Rádi bychom také místní občany informovali o dočasném přesunutí informačního centra a s tím spojené zásilkovny do přízemí městského úřadu z důvodu plánované rekonstrukce. Do infocentra můžete zavítat kdykoliv v upravené otevírací době. Otevírací dobu také změnila pošta Slavonice, takže nově se na poštu dostanete v těchto časech. Město Slavonice je vlastníkem vodní nádrže v katastru území Mutišov. Právě probíhá revitalizace tohoto rybníka, při které dojde k výraznému odbahnění. Součástí je kompletní výměna výpustě a požeráku a dojde i na zpevnění hráze. Během bagrování se v hlubokém bahně utopil i pásový bagr, a tak museli povolat ještě jeden, aby ho vyprostil. Celkové náklady této akce se pohybují kolem 2 milionů korun. 2/3 se městu podařilo získat z dotačních programů Ministerstva zemědělství. Přinášíme vám rozhovor s Karolínou Kuncovou ze Slavonic, všestranou sportovkyní ze 6. třídy, která získává úspěchy i na profesionálních závodech. Dělám 4 sporty, dělám wakeboarding, lyžování, jezdím na koních a hraju kuželky. Z toho 2 dělám závodně, což hraju kuželky a jezdím na lyžích a nejvíc mě baví wakeboarding. Moje největší úspěchy jsou v ČT Sport na vrchol 1., 2. a 3. místa. Někde ty profesionální už mám 3. místa, 1. i 1. A v kuželkách můj největší úspěch byla, že jsem byla 5. na kraji. Tady mám z kuželek momentálně a to je vánoční turnaj, který jsem měla. Skončila jsem na 1. místě. Potom tady mám z lyžování, ČT Sport na vrchol. Ten jsem vyhrála zase za 1. místo. A zrovna na klínovci a myslím, že to byly i moje poslední závody. Pak tady mám z wakeboardingu. Jsem zrovna vzala z junioru Wake Best Progress a to je, že jsem udělala největší progres za jeden celý den, tak jsem udělala největší progres, že jsem se toho nejvíc naučila. No a potom tady mám svůj největší pohár, ten mám za celkovou účast v soutěži z ČT Sport na vrchol za 3 ročníky, za 7., 8. a 9. Jsem za něj moc ráda. A bylo to i kvůli tomu, že jsem jela 3 roky a odešla jsem do té už profesionální do toho jezdeckého klubu. Karolíně moc fandíme a přejeme jí spoustu úspěchů v dalších soutěžích. To je vše z říjnových zpráv. Na listopad vám přejeme hlavně pevné zdraví a sílu překonat vzniklé překážky. Naschledanou. Zprávy jsou podporovány prostředky z Evropské unie z programu Interreg 5A, Rakousko-Česká republika.